Tipsport Superliga florbalistů nabídla poslední kolo v základní části. Mladá Boleslav doma přehrála Ostravu 10-3. Domácí dominovali zejména ve třetí třetině, kterou vyhráli 5-0. Tři góly vstřelil Tomáš Chroust, dva Jiří Kárny, Radek Gvušť a Jiří Bouška. Mezi střelce se zapsal i Tadeáš Chroust. Žádný výsledek už nemohl nic změnit na tom, že Mladá Boleslav po základní části obsadila druhé místo. Potřebovali jsme se nějak zvednout. Myslím, že ta předvedená hra měla stoupající tendenci oproti těm dvou nepovedených zápasům, takže z pohledu té psychické stránky to bylo docela těžké. Ze startu jsme jakoby zašli celkem dobře, ale potom, nevím, druhá třetina byla z naší strany celkem špatná, takže jsme si to celkem zkomplikovali. Naštěstí ve třetí třetině jsme dali nějaké góly a ten zápas jsme celkem v klidu dohráli, ale nebylo to nic lehkého. Máme takové pořád výpadky v té hře, pořád jako střídáme ty lepší pasaže s těma horšíma, takže na to musíme zapracovat, a protože v play-off to bude důležité. Mladá Boleslav měla už týden jasno, že soupeře pro čtvrtfinále bude vybírat Pochodovu jako druhá. Vítěz základní části zvolil Spartu a Mladá Boleslav ukázala na Otrokovice, které v sezóně dvakrát porazila. Ten pravý boj teď začíná, těšíme se hodně, já doufám, že ho zvládneme na 4 vítězní zápasy a půjdeme v pohodě do toho semíčka a půjdeme si zatím svým výtoženým cílem. První čtvrtfinálové utkání se bude hrát v Mladé Boleslavi už tuto sobotu od 20 hodin, druhé potom v neděli od 18 hodin. Roman Klesa, první Boleslavská sportovní hala.